Uctění památky padlých vojáků ve druhé světové válce a připomenutí výročí osvobození města. To byl hlavní důvod pietního aktu na náměstí 3. května a také později v Kvítkovicích. Otrokovice totiž právě 3. května 1945 osvobodila rumunská a sovětská vojska a pro město tím skončila největší válka v historii lidstva. My jsme dnes oslavili výročí osvobození města Otrokovice, které sice datumově vyjde až na zítřejší den, nicméně abychom mohli kontaktovat vzácné hosty z ruské ambasády, tak a mohli je pozvat, tak prostě pro ně tento termín byl vhodnější, takže jsme se přizpůsobili. My jsme v loňském roce poprvé udělali položení věnců, nebo organizovali položení věnců trošku jinak, než to bylo v minulosti. Měl jsem dosti značné výhrady k tomu, jak to v minulosti probíhalo, protože dá se říci, že položení věnců vlastně pozorovali pouze ti, kteří náhodou procházeli okolo a bylo tam jen pár lidí a já si myslím, že takto oslavit, takto významné výročí je nedůstojné. Nedůstojné odkazu těch, kteří položili životy za naši svobodu, popřípadě byli zmrzačeni, popřípadě byli vyvražděni celé rodiny. Takže v loňském roce jsme udělali změnu, ta se osvědčila a v letošním roce jsme to ještě trošku vylepšili. A řekl bych, že ta oslava tohoto výročí probíhala velmi, velmi důstojně. Mám z toho velice dobrý pocit a myslím si, že i občané, kteří přišli, tak podle reakcí, které byly, tak řekli, že takto organizovat položení věnců je ta správná cesta. Je to opravdu důležitým milníkem a bodem v našich dějinách. I dnešní vlastně mládež, generace už to nezažili stejně jako já, proto je vždy a jsem rád, že město Otrokovice vzdává tímto pěkným aktem poctu vlastně osvoboditelům. Byla to opravdu ruská armáda a naše děti a vnoučata, budoucí všichni naše příští generace, věřím, že budou v našich stopách, budou si tento den připomínat, tento každým rokem připomínat toto výročí. U nás se říká v Rusku, že se ta poslední válka v Evropě se dotkla skoro každé rodiny v mé zemi. Je to opravdu tak. Já jsem třeba znal jednoho mladíka, vtedy ještě mladíka, který se hned po svých 18. narozeninách dostal do jednoho z největších masakrů druhé světové války. A to do Stalingradu. Přežil to a pak nasledovalo osvobození Jižního Ruska, Jižní Ukrajiny, Moldávie, Rumunska, Maďarska. Ukončil válku ve Vídni a vrátil se domů. Vrátil se domů, oženil se a za 15 let po ukončení té války se mu narodil syn. Narodil jsem se já. Popsal jsem totiž válečný a poválečný osud mého otce. Já bych toho chtěl využít, ale že mám tu možnost mluvit na kameru a poděkovat vedení města Otrokovice a všem, kteří tento dnešní pietní akt vzpomínkový připravili, byl velice důstojný a samozřejmě i díky účasti veteránů, vojáků, občanů, kteří přišli, se to umocnilo. Je to prostě důstojné připomenutí si kusu historie, ale hlavně uctění té památky těch, kteří za naši svobodu položili život. Nejenom v tom domácím zahraničním odboji, ale také v koncentračních táborech. A hlavně bychom si měli vážit všech těch, kteří položili životy při osvobozování našich obcí, měst, vlasti, Evropy. Ať už to byly vojska spojenců, ať už to byla Rudá armáda, ať už to byla
královská armáda, rumunská. Prostě my si jich musíme vážit stejně a hlavně nesmíme dopustit zkreslování historie. Je to naší povinnosti vůči těm, kteří ty životy za svobodu položili, ale taky vůči těm, kteří přijdou po nás, aby nebyli dezinformováni některými pseudohistoriky, kteří by rádi některé věci změnili, zpochybnili, zbagatelizovali. On už na to upozorňoval prezident Beneš, že přijde tato doba, a já mám obavu, že se to začíná čím dál více těmi pseudohistoriky bagatelizovat. A to, že by se oni pletli do budíš, ale víte, jak to většinou bývá, pak se pracuje s těmi jakoby novodobnějšími materiály a ti mladí lidé by mohli být tedy dezinformováni a zavlečeni prostě ve svém pohledu úplně někam jinam a pak by se skoro na tu válku dívali jako tak, jak se to někdy snaží prezentovat, že však to bylo jenom takové, jo, a ty miliony těch lidí, kteří prostě položili ty životy, to jakoby nebylo. Když vám ministrině řekne, však za protektorátu se toho tady moc nestalo, no to je něco, co prostě člověka zamrazí. A to byl člen vlády, naštěstí už teda není. Takže buďme ve střehu. Dá se prostě přijít do svobodu velice snadno, ale velice těžko se získává a uvědomme si, kolik bolesti, krve a životů to stálo. Oblastní kolo dopravní soutěže žáků základních škol a prvního stupně gymnázia se uskutečnila na dopravním hřišti v Otrokovicích. Akce tak symbolicky zahájila sezonu na nejmodernějším dopravním hřišti ve Zlínském kraji. Nutno dodat, že přístup na něj má ve vyhrazenou dobu také široká veřejnost. Tato příjemná akce se týkala dopravní výchovy. A to spočívá v tom, že Dům dětí Sluníčko Otrokovice navazuje na školní vzdělávací programy základních škol a tady dneska proběhlo oblastní kolo této soutěže a za 14 dní nás čeká okresní kolo, takže to bude zase napínavé a co se týká dopravní výchovy, jsme rádi, že tady na tomto krásném hřišti můžeme tu výuku, ty vědomosti z té výuky prohlubovat. Děcka jsou nadšené, učitelé fantastičtí a můj tým pedagogů volného času také, takže je to vždycky taková příjemná, závodivá, soutěživá atmosféra a chtěla bych také poděkovat pochopitelně BESIPu, který tak jak si řídí tady ty soutěže a hlídá. Ale podstatné na tom je to, že ta děcka, která získávají znalosti, tak se stávají a jsou účastníky dopravního provozu a důležité na tom to, že vlastně v tomto našem regionu se snižuje nehodovost, kterou by zavinil cyklista dítě, což je úplně to nejpěknější. A když se spolupracuje, když se navážou ty správné směry, tak to vždycky má fantastický výsledek a to si myslím, že je výborné. Také musím poděkovat policii, jak české policii, tak našim městským policistům, kteří bedlivě hlídali a myslím si, že akce splnila účel. Já už se těším na tu okresní, kde to bude ještě bojovnější, ještě
napínavější, a také na další akce, které Dům dětí připravuje, a ty už si najdete na našich webových stránkách, tam najdete podrobné informace a na každých střediscích Domu dětí mládeže Sluníčko v Otrokovicích. Dnešní krásné páteční dopoledne vyšlo z pohledu počasí nádherně. Jsme na dopravním hřišti v Otrokovicích, kde probíhala dopravně bezpečnostní akce pro děti základní škol, tady v našem RPčku. Takže tady byli zástupci Slumačova, z GOčka, samozřejmě otrokovické školy. Děti se tady soutěžili v několika oblastech, měli testy jízdy zručnosti. Jsou tady opravdu některé velmi šikovné, kdy třeba v jízdě zručnosti jeden kluk získal pouze 2 testné body. Testy byly tak stížené, jsou náročné, ale je to v pořádku, protože začíná tady výuka obecně jejich chování v dopravě, když pojedou po silnici, byť jsou trasy cyklostezky, ale samozřejmě je nutné znát i chování v normálně dopravním provozu, takže jsem strašně rád, že děti se zúčastnili, že někteří nevyhráli, nicméně zjistilo se, kde jsou ty mezery, aby se naučili, aby se věděli, jak se mají chovat na kole, když jsou na silnici, jak se poskytuje první pomoc, tyto opravdu základní dovednosti je potřeba vštěpovat těmto dětem již od malička, takže krásný den k tomu, paráda, já jsem spokojený a za rok se těším zase.